umístění gabonových pásků z klasického vázacího drátu. Si jednoduše udělám takový držáčky, vohnu, udělám nosítko, nakonec to vytvořím takhle, ucvaknu a v podstatě toto. Takže na rámcích a gabonový pásek zasunutý. Mám připravený na vložení, kdy doslova zasunu mezi rámky s plodem. No a gabon tady vložíme mezi plodový plásty, takže najdeme, kde jsou dva plodový plásty, což já mám třeba tady, z jedné i z druhé strany. A tam vložíme gabon. Normálně ho takhle vemu a zasunu. Musí být mezi plodem. A to je všecko. Pak dodržím dobu.